pochopil, že se mi to asi nebude líbit, protože ty kyčle už mi nějak neslouží a záleží na Lence, jak bude tolerantní, jestli ten tanec bude nejoblíbenější nebo nejneoblíbenější. Byli byste tak strašně úžasný, ukázali třeba kousek základního kroku do rumby? Lenka určitě. Ne, s Jirkou, samozřejmě, víš co, že vás to zajímá, že byste to chtěli vidět, že byste chtěli nakouknout trošičku. Ono samozřejmě je nás tady relativně má.